kteří přicházíte společně s námi oslavit svátek všech našich maminek. Všem vám přejeme klidné, příjemné a radostné společenství odpoledne. My děti vás vezmeme do pohádky, do světa radostí, kouzel a časového neurčitě. Co jste se nám naše milé maminky a babičky napovídali pohádek? A my teď pro radost zase zahrajeme vám příběh o 12 měsíčkách. Známe ho věru všichni dobře. Potkáme hodnou Marušku, i Macochu s Holenou a dobráka Honzíka. Ale ten náš dnešní hraní kousek bude přeci jen trochu jiný. Dávám nahlédnout do života 12 měsíců. Ale a co vám budu povídat? My lidé to ještě hodně nevíme. Jen si myslíme, že víme, co se teď dělá debat řečí a diskuzí o počasí, kolik studií o vlivu na podnebí. A vidíte, lidé ani neví, že zase na rok, devatero či ještě více. Moravě žije v chalupce 12 bratrů, kteří drží vládu nad počasím. 12 bratrů, 12 to jiných povah. A stačí, aby se dva z nich poprali a hned máme místo ledna málem červenec, protože žezlo, kterým vládnou, jde z ruky do ruky. Jediné štěstí, že s nimi žije a na ně dohlíží jejich báby. Tak ti bratři říkají hodné lesní bíle, která se měsíců ujala, protože má slitování se světem lidí a není jim hostné, že v prosinci děti nemají na čem chánkovat a v létě dív, že říjnový vítr neodnese střechu i s chalupou. Ale co vám už budu nadlouho vyprávět, pojďte se sami podívat, jak každý z nich vypadá a jakou má názvu. Jejich žezlo je právě tím symbolem Matky Země, která určuje jednotlivou vládu všem 12, aby v času. Yeah.
Pane, vládce našeho počasí, leden je nejstarší a rozvážný, miluje klid. Únor trpí to citemné necenosti, že je krátký a tak je občas vzteklý jako malé dítě. Mužný březen to naštěstí chápe. Za to dubení návodilí, chvíli smích a chvíli pláč. Květen je z nich nejparádivější, červen je zdravý a zdatný, takový kluk. Červenec to je zas horká hlava, samá zbrklost. Srpen je moudrý a rozvážný, září je také stabilitní, za to říjen všechno rozhodí, je samý pláč. Listopad to zas všechno naštěstí urovnává. A poslední prosinec je nejmladší a češtěný. Miluje oslavy a je chorobný optimista. Tak pojďte se podívat na krajích žití. Pozornost.
pána krále, co se to tu zase děje? Aleje, bábí! Kluci, únore, březne, že vy se zase hádáte o žezlo, no to jsem si mohla myslet. A to jsem si já blázen říkala, že letos to proběhne v klidu. Únore, proč myslíš, že jsem vám včera povídala tu pohádku o perníkové chaloupce a zdůrazňovala jsem, že Jeníček a Mařenka byli bratříček a sestřička a byli na sebe hodní a o všechno se pěkně dělili? Já nevím, protože jsi chtěla říct, že perník je nezdravý. Kuš, protože na sebe máte být taky hodní, holomci. No jo, jenže já mám to žezlo vždycky nejkratší dobu. A to je nespravedlivé. Tak hled toho na chvíli zařízení a basta. Bez to tak, že má nejmí povinností a nejmí času na zábavu. A jo, to mě nenapadlo. A my zase už. Ale tak, hoši, už toho nehme a pojďme to oslavit. Každého prvního přece slavíme nástup nového měsíce na pomyslný trůne, svačím je co? Půdín! Tak se pěkně přezavte. Leden, únor, březen, duben, květen, červen, červenec, srpen, září, říjen, listopad, prosinec. A upolujte do chalupy. Máte to tam na stole místička. A pak přijďte poskládat dřevo. A březne, ty neupadlé žezlo. To jsou mý měsíčkové. Každý je jiný. Málo by se shodnou, ale přitom jeden bez druhého nedají ani rád. A tak je to už několik tisíc let. Přesně vám to neřeknu, protože si to nepamatuju. Ani nevím, jestli jsem si našla já je, nebo oni si našli mě. Ale jen vím, že mám všechny moc ráda. Vím, že nejsou zlí a zlomyslení, ale mrzí mě, co všechno si o ní musím vyslechnout. Mezi lidmi, třeba jako zrovinka, té nejbližší vesnici. Dlouhá hodá se misi jmenuje. Maruško, zanesi s námi
stál víc. Ale jaký pak je Vincek nápadný? Já myslím, že se mu líbí. Jestli se tomu na mě něco líbí, tak je to naše hospodářství. Ten má v merku i kolik máme mravenců v tučence. A kdybych měla dvě hlavy, tak si to ani nevšimne. A co Franta? Dej pokoj s Frantou. To ten nepotřebuje děvče, ale nějaké zrcadlo, které by se mohlo prohlížet, jak mu to pořád zkuší. Jedno je to košile, potom klobouk a dnes mi předvedl z brusu nové boty. Do očí se mi podívá, jen když si v jejich odrazu potřebuje upravit pěšinu. No vidíš, a já bych se v textu očí tak rád pokryl. A to zas ne, nechci tě být na svědomí. Teda to je zase maraz. Kluský to je, zima je, člověk aby radši nevylízal. Ale co pak můžu sedět doma u pece, když pošlu Marušu pro trochu klub do vsi? Povídám, Marušo, co tu děláš? My s Matinkou už máme hlad a ty tady klávosí s kasinkama. Mám já to s tebou trápení. Vlastně jaký hlad? Vždyť jsme po cestě dojedli ty koláče, co Maruše ráno upekla. Chuš, sticha buď, máme hlad. Takže Marušo, huž domů a vařit. Jo, a nezapomeň dát zvířatům. Já mám teď jiné starosti. A jaký, mámo? No přeci o tebe, holubičko moje. Naše holenka je nejlepší partie v okolí. To bys nevěřil, Honzíku, jako mi dá práci uhlídání. Ani nestačím odhánět chlapce. To mě nemusíte, paní mámo, já už stejně spáne budu. Thank you.
začíná. A my si sedneme, uklidníme se a v klidu to probereme. Jak myslíš, máma? Jak to vidím já? V létě je na svatbu moc teplo. Červen, červenec, srpen se nehodí. Rozsekl by se nám svatební don a mě by z toho tekly nervy. Jak myslíš, mámo? Listopadu, prosinci, lednu a únoru je zase moc zima. Někdy bývá tolik sněhu, že se ani nedá jet kočárem. To máš pravdu, přece nepůjde do kostela pěšky, že? A co v březnu? Ta je, měl bys mokrou vlečku. Duben? Nikdy nevíš, jak bude. Tenhle měsíc má samý vrtok. Někdy ještě sněží a druhý den, abys vytáhla letní sukni. Co květen? Jo, to je hezký měsíc. Všechno kvete. A jo, mámo, tak to zas nejde. A proč za? Co pak nevíš, že v květnu jsem celá na měko? Teče mi z očí a nos mám celý červený. Aha, no na to jsem zapomněla. Pak už ale mámo zbývá jenom září a říjen. Říjen je ubulenej měst, často prší, to se mi nelíbí. Tak je to jasný, svatba bude v září. Bohu děčům blahopřát. Jistě, holejka se bude v září dávat. Tak se tím přeju a svým jak budete šťastný. To já nevím. Já že nevím. Ale mámo, to byl tvůj nápad, že se budu vdávat. Čí? Můj nápad? No protože tebe nepadne lautr nic. Ale já to tvoje nevím, vyženu z zase nic. Kdyby měl duben, tak si tady nedivím.
ale vy máš jedno červenče, dobře bych to řekla, ale že jenom na ty letné. Ale já za to rychle povídám. Člověk nemůže vytáhnout paty z domu, aby se tady něco nesemlelo. Zase bude k večeři suchý chleba. Jak jim velí pravěká matka země. A nenadá se
někdo ve vesnici a máme tu poslední měsíc a den v roce. Už je zle je prosinec. Představte si, bratři právě v tuto chvíli slaví Silvestra. Thank you.
mluví. Mlč ty hloupá, potřebuji s tebou mluvit o samotě. A to jsme nemohli probrat doma v teple u kamen. Ne, tam je Maruša. Tak vyšiš z domů. Ječi ona má o července zárata. Teď v zimě to nevypadá jako trest. Ani na nákup si už ji neposíláš. Všude musím chodit já, ať je zima nebo bláto. Ne, já už toho mám dost. Já taky. Pořád jsi nepřivedla domů žádného kluka a jenom si stěžuješ. Vždyť oni se ptají pořád jenom na Maru. No právě, dokud bude Maruša v domě, tebe z něho nedostanu. Musíme se Maruši zbavit. Mámo, ty jako myslíš? Ale ne, vlastně jí dáme jenom nějaký těžký úkol, něco nesplnitelného. Tak to jsme v háji. Maruš dokáže všechno. Nezlobte, že ti jako matka říká, ale ty jsi úplně celá bez fantazie. Co pak vzpomeň si, co teďka každý zimě potřebuje? Dřevo, každý si ho stříží jako oko v hlavě od jara až do zimy. Ale to by Maruš sehnala. Stačilo by se jenom trochu kousmát na jedno kosínka a měli bychom dřevo na 2 roky do zásoby. Do háje. Ale to není vůbec špatný nápad, holejko. Pošleme jí do háje. Pro 7. to pošleme. A už to má, pošleme jí pro lesní jahody. Ale mámo, teď je leden, jahody nerostou. No právě. Jo, aha, ty chceš poslat Marušu pro něco, co nemůže přinést. No konečně ti to došlo. A kdo jí to řekne? Co třeba ty? O tebe to budeš mít bělou. Thank you.
prosíme. A mluv všechny ty odpady, co si vyhledá za ty roky vymysleli. Kdyby je to nevymysleli, musel bych jsem si nějak nevymyslet já sám. Já to bych strašně rád slavit. A taky povídá. To už víme. A teď nemluvit mamušku. Děvče, co tě v takové zimě vyhnalo z chalupy? Ale taková hloupá maceta a moje nevlastní holena, sestra Holena, se mě chtějí zbavit. Sama by jim ušla z očí, ale nemám po ní. Chalupa je jediné, co mi po rodiči udělal. Narodila jsem se tam, ale co vám to tu povídám? Prostě těm dvěma zavolí a pak si na mě vymysleli. Že se nemám vracet, dokud jim nenazbírám a nepřinesu hrneček lesníka. A kde ho máš? Hrneček na ty jahody. Ale strejčku, vy nevíte, že jahody v lesu nerostou. No, asi víte, tak proč se ptáte? Protože u nás nic nemůžeme. Bratře Černé, i ty Černenče, přistupte blíž. Na chvíli vám dovolím uchopit se se mnou ze zla a namířit ho na támhletu mítinu. Každý rok tam rostou jahody, tak je letos sklidíme trochu dřív. Co říkáte? Rád má ruště pomůžu. I já vám jahody nej stačí. Mamo, někdo tu tě. Marušo, co pak
se, dokud nám neznazbíráš a nepřineseš. A nečekl s tím, no, já mít tady jdou. No, Maruš. Teď je právě čarodějnice jednak. Ukaž, to vůbec pravý. Mámo, víc než pravý. Ty jsou snad i nějaký levý. Jsou výborný. Nikdy jsem tak dobrý ne. Pravou věru, ty jsou zde já ne, moc si toho nepamatuju. Nevím, jestli se mi to celé jen nezdálo. Určitě vím jen to, že jsem přišel k nějakému ohni. Pak už to mám ve vzpomínkách zamlčené. Možná se mi ze vzpomínek vynožuje 12 postav kolem toho ohni. Myslím, že si říkali jako měsíce dobře. Aha, takže nějaká organizovaná skupina. A dál si to vážně nepamatuju. Mámo, nehýbí. Co pak Maruš neznáš, když říká, že neví, tak neví, nehýbí, ať nám radši udělám něco k večeři. Celý den jsme nejedli nic jedlého a stejně nevíme, kam bychom. Nemůže to být daleko. Mámo! Už jsem řekla, něco na sebe, hoď a jdeme. Bohatství leží na rozkladu. Tak právě pohádkově pomalu
dám, dej mi to žezlo. A nedám, vím určitě, že letos je ten přestupný rok. Já se s tebe zjevím, až příští je přestupný, až příští. Jen jsem si uvědomila, že je dnes prvního, když jí zvestice jako splašená, aby si tady zase něco nesmyslelo. A moc jsem se nemýlila, když jsem si myslela, že ty dva budou zase v sobě. Když on mi opět nechce dát čezlo. Ty žaluj a ty mu ho dej. Přestupný je až příští rok. Ale už si nehádejte, mám pro vás spoustu novinek. A jaký? Matuška se bude vzdávat. A to já ne, já bych to oslavil. Koho si bere? Jaký měsíci Maruška vybrala? Jedno po druhém, hoši. O ruku jí požádal Honzín a svatba bude v dubnu. V dubnu? Ale duben je moc rána dobrý. Chtějí se nechat překvapit, jestli jim bude řád, jestli jim bude štěstí. Tak já se vynadím si, ale to nejsou všechny novinky. Ne? A jaké ještě? Víte, kdo bude? Má prostě za světka? Jistě, že nevíme, tak už nás nenapíme. Holena. Holena. Za tu Holenu vás musím kusí pochválit. Od té doby, co žije v chalupě s Maruškou, je jako vyměněná. Oni se to od Marušky naučila. Opustila jí lenost a špatná nálada. Získala se vědomí a tak nějak rozkvetla. Dokonce si myslí, že si toho všimli i chlapci ve vsi. Saďte boty, že se bude chtít vdávat příru. Proč únoru? Protože příští je přestupný, jedinečný, neopakovaný. Volena si určitě vybere 29. den mého měsíce. Thank you.
Jirášek Váni. Báby Tereska Lačná. Leden Honzík Pavály. Yeah.